Hold up. Zdarec všichni, dnes je 29. listopadu, což znamená, že svůj svátek slaví Zina. Takže všem Zinám všechno nejlepší, hodně štěstí a zdraví. Na Slovensku svůj svátek slaví Vratko, takže i všem slovenským Vratkům všechno nejlepší, hodně štěstí a zdraví. Kdo dnes slaví své narozeniny, tak je například Hana Maciuchová, což je česká herečka, nebo také americká herečka Anna Faris, a nebo také americká herečka Kim Dolaney, takže i jim všechno nejlepší, hodně štěstí a zdraví. Sdílej toto video všem Zinám a slovenským Vratkám a zítra se budu těšit u dalšího videa. Zdarec!